Pojďme se společně podívat na aktuální téma kryptoměn, konkrétně Bitcoinu. Bitcoin jako takový vymyslel člověk, který je znám v počítačové komunitě pod pseudonymem Satoshi Nakamoto. Bitcoin vymyslel v roce 2009. Jedná se o pseudoanonymní kryptoměnu, to znamená, že majitelé peněženek nejsou známí, ale jsou dohledatelné transakce a jejich objemy. Bitcoin má zkratku BTC a vzhledem k aktuální hodnotě Bitcoinu je známá i menší jednotka, která se nazývá Satoshi, konkrétně jeden Bitcoin má 100 milionů těchto jednotek Satoshi. Nyní se pojďme společně podívat na srovnání klasické měny fiat s Bitcoinem. Dohled u běžné měny vykonává vláda nebo centrální banka. Bitcoin jako takový je založený na matematických zákonech a výpočetní síle procesorů nebo grafické karty. Běžnou měnu lze tisknout, devalvovat, znárodnit. U Bitcoinu víme předem přesný počet Bitcoinů, kterých bude 21 milionů, soutěženy postupně a poslední bude dotěžený v roce 2033. U běžné měny lze účty zabavit, obstavit, případně zajistit zůstatek. U Bitcoinu je adresa skrytá, tím pádem je majitel zabezpečený. Transakce u běžné měny jsou vratné, za to u Bitcoinu jednou poslané Bitcoiny nebo eventuálně Satoshi jsou nevratné. Běžnou měnu lze padělat, Bitcoin padělat nelze, nelze je ani zdanit, případně dohledat majitele. Co se týká zajímavostí, první zajímavostí je, že v roce 2009 byla aktuální hodnota Bitcoinu necelý 1 americký dolar. V prosinci 2017 dosáhl Bitcoin maximální hodnoty, a to 20 000 amerických dolarů. Jako další zajímavost můžeme uvést, že ve světě je více než 100 000 platebních míst, které akceptují platby kryptoměnou Bitcoin. Nyní se podíváme na příklad jedné z mnoha kryptoměnových peněženek na Bitcoiny. Zde pro zajímavost na prvním řádku vidíme odeslanou transakci, která čeká na takzvaná potvrzení neboli konfirmace. Na předposledním řádku tmavě zelenou barvou se jedná o přijatou transakci, za to na posledním řádku u té červené se jedná o odeslanou transakci. Česká republika hraje ve světě kryptoměn určitě dominantní roli, protože jedna ze zajímavostí je, že vyvíjíme hardwareovou peněženku na Bitcoiny, která se nazývá Trezor. Další zajímavostí je sdílený prostor v Praze, který se nazývá Paralelní polis. Zde si můžeme zakoupit kryptoměny, zaplatit nimi kávu anebo zhlédnout zajímavou přednášku na toto téma. Další česká zajímavost je, že jsme byli první ve světě, kteří jsme začali těžit Bitcoin takzvaným systémem půlu. Tento půl je funkční do dnešního dne a jenom pro zajímavost, v současné době se pomocí něj netěží pouze Bitcoiny, ale taktéž těžba kryptoměny Zcash. Zde si můžete všimnout na grafu vývoj ceny Bitcoinu od roku 2009
až po současnost. Co se dá dělat s Bitcoinem? První možnost je Bitcoin těžit. Bitcoin se zpočátku těžil pomocí výkonu procesoru, později už tady tento výkon nedostačoval, takže na řadu přišly grafické karty a v současné době se nejběžněji Bitcoin těží pomocí speciálních ASIC minerů. Další možnost, jak se dostat k prvním drobným částkám Bitcoinu, je z prokliků z reklam. Další možností je obchodování s Bitcoiny na specializovaných burzách, takzvaný trading. Když už Bitcoiny vlastníte, můžete je utratit za zboží nebo za služby. Do budoucna bude Bitcoin hrát důležitou roli a domníváme se, že se bude nazývat digitální zlato. Když byste si chtěli Bitcoin pořídit, v České republice máte dvě možnosti. První možností je přes server easycoin.cz, kde si můžete zakoupit prostřednictvím sítě Traffic Gecko hotově tady tento Bitcoin nebo odprodat, nebo přes server bezhotovostně, nebo pro ty, kteří se rozhodnou tyto transakce provádět pravidelně, je zde dostupná možnost takzvaného Bitcoin bankingu. Další server je server Simplecoin. Zde jenom pro zajímavost můžeme nakupovat nebo prodávat nejenom Bitcoiny, ale i další kryptoměny, jako například Bitcoin Cash nebo Litecoin.